přijeli dneska, tak určitě obec Košťálov, která nás na to umožnila. Šipkovejma tady z koupaliště. Eurovialo, DS Kuchlík, Cyklosky Žitní, Lepířské práce Dušan Moravec, Studio Kady, Severočeské komunální služby, Mirek Škalou, Studio Kady, Severočeské komunální služby, Mirek Škalou, Autobazar, Polsta, Karel Čermák, elektroinstalace, Richard Moravec a samozřejmě Chybkovi z koupaliště, děkujem. 6. ročník H2O, děkujem. A děkujeme rajdům, který dorazili si zaskákat na tuhle perfektní akci, žádnej fotbal. Skoky do vody, to teď letí. Sorry. A Štěpanice 2012! Backflip! 3-6! Nejvíc vejška! Vír! Hansa, pojď! Vyjděl z Lomnice! Petě, pojď! Zabíjej! Vyčítat do večera, umožníme mu to. Afterparty, taková tričko za symbolických 290. Kupujte, nebudou. Takže pojď za bijáku. Pojď. Pojď. Uplač něco. Richard, pojď. Backflip. Protože a 3 minutky hoši, já vás poprosím, nevím, jak se to... Bubik, pocet, prosím tě. Takže tak Fonce Konečera, Jíra a nahoře Krauzik. Vole ze Štěpanic, má tam tu svoji lajníčku najetou. Až budeš chtít, tak pojď. Nechceš, dobrý den. Tak jak přijdu sem, se nám sem počkrátnout jenom. Potřebujeme tady podpis od Bafana a od Martinových rodičů. Capture! Backflip! Dotočený do vody! Pojď Krauzik! Benko! Bílejma rejdama! Bílejnice! Jenom za tým, nevím, co to je, prázdnej chleba nebo prázdnej chleba, rohly, asi prázdnej chleba, takže to je jejich tým, jsou tam 4, vemte mě k sobě. Pojď, jo, naprosto. Taky Beko. Pojďte. Rozsaď to, ty blázne, pojď. Vyšel, Beko. Tam není oči, pojďte. Rozsaď to, ty blázne, taky sestejte.
Pojďko! Trochu, je vás tady dost. Co? Milek Hejral na 20 roztočil. Další člověk z Dělnice, který je nahoře. Taky blázen, učil se peklo na hlínu. Celý. Pojď. Ukaž, co je v tobě. Je to tréninkovka. Takže pojď. Pojď, Honečil. Jelenice. Peklíčko. Kde se to ve vás bere? Píšu. Tak na mě zvěte, kdo to je. Krásný peklo. Už jsou u nás, takže malý kolo 20kový. Nevím, kdo to je, musím se ptát. Moci! Krásný peklo na čelo! Rýrej! Ty to umíš točit! Tohle není fotbal! Míra pěnička! To bych chtěl opravit říkačku, kterou motorovou pilu ještě třeba trakture, tak pěnička! Pojď, Míro, pojď! Trakture, tak pěnička! Pojď, Míro, pojď! Roztočení na 2 beka. Jinak nikdo mi nevěřil, že ve 2 hodiny přijde slunce a je to tady, je to H2O. A to je štěpaňský rider. Kanče, píka, pojď. Plní se nám to, plní se dobře, protože za nějakých 8 minut kousů. Zapinák, pankáč. Začne se tady vařit krev. Saru. Jíle ptice! Košťa, ověc, brojňu! Takže klidně podpořte Cípkovi a chcete si tu dát pár. Zapáčuje vás moc. Pojď. No! Dobře ty. Tohle nám tady ukázal Pepa Janatu. Dobře ty. Tohle nám
ještě rýpuje. Takže pojď, BMX! Totální počka! Pojď, pojď a pomozila, pojď, pojď a pomozila, pojď! 3, 6! 6! Tak 10 minut pauzička a si chtěl vyzkoušet přejít si to, klidně můžete. Tady to je takový člověk. Ale můžete chodit jak chcete. Ne, sice. Já teďka říkám, potřeba se napadl. A bude to nezávislý člověk, který... Pojďte někdo, máte na to... Jak se říká, kdo se bojí, sere v síni. Dobře, přešel to. Má od nás tričko. No, já budu muset zpět jet, protože jdu od sebe, vej. Tak, 50 vlastně. Pojďte do toho, Stavit na dramíček, vej. To by bylo... já bych dal víc hudbu a na to se Jilemnický borec, jo! Pojď! Froňo! Froňo, jaký jsi popaliště! Pojď! Pila! Pojď tak! Pojď! Dej to! A pojďte to podpořit, lidi! Pojď! Peko, hodně vysoko! Krása střídá nádheru! Košťálově! Pepa! Lisatky Rider zabíjí! Největší zabiják! Je to vete bajky a ukažte. Odjelen to tento kupy, brouzik a teď tady kančer, klikyhán, brzdíč, permanent, a tak dále. Takže odskyví. Kančer, špíka, největší backflipy. Loni byl nejvejš. Loni byl top. Pojď. Ukaž lidem, začít to loket, pojďte ho podpořit, pojďte! Froňo! Poštalo! Největší pankáč tady! Kdo padí klikaroj? Pojďte, klikar, pojď! Vydej se, pojď!